Poprvé. Dobrý den, vítejte živě u televize SGTS s Alicí Kálen. A přivítáme tady našeho hosta Alexe Chromovského. Vítejte, Alexi. Dobrý den. Tak slyšela jsem, že jste vstoupil do wrestlingu. Jaké je vaše teďkon jméno? Satanovský. To je velmi hezké jméno. Jak vás to napadlo? No, protože já pocházím jakoby z Polska. Takže já by tam bylo ský a ještě něco. Hrozivý. Já tam mám zápornou postavu. To je velmi hrozivé. Ano. A co nám řeknete k rozchodu s vaší manželkou? Myslím, že tu svini, jo? Přesně tu svini, ano. A toho hajzla. Toho hajzla. To jinak se jmenuje. Samozřejmě tou sviní je myšlena Kůža Chromovská a tým hajzlem je myšlen Kojer Kofolovič, kdybyste nevěděli. Ten hajzl jeden! Hubenej! A proč jste se rozešli? Co, ona měla takový keci. Já si jdu z wrestlingu a říká, proč je tam nějaký tak hajzl nějakej? Já si říká, ale mě to baví. Ale mám hodně peněz, ona tomu nevěří. No tak šla a pak nevrátila. Už jste jí ani nic nedával na knížku, že se nestydíte. Já jsem jí dával. Jo? Dvacku. Dvacku, ale to je od vás velmi štědré. Jo, popovídáme si tedy s vaším sokem. Jo, tady jo. Kojerem Kofolovičem. Kojer, kde jsi? Nebudem vrtaj. Ale jako opatrně satanovský. Dobrý den, takže co nám řeknete k vašemu novému vztahu s Kůžou Chromovskou? Co by tak mohl povídat? Hovaťo! Škoda mluvit s tebou! Pane Kojire, pokračujte, prosím. Nejde, prosím! Nejde, je tady on. Já odejdu, nebudu tady sranit. Konečně! Na krásná jedno! Tak dělej, pojď mi zavřít oči! Pane Kojire! Drze mi. Co si myslíš? Prosím vás, můžete se uklidnit! To je veřejné napadení toto! Vůbec se k němu nepřiblížíte. Vypadni! Nepřiblížíte se k němu. Radši nám dopověste váš milostný vztah. Paní... To nejdávám! Paní Kůžou Chromovskou se myslela! Já tě vykastruju! A ty svině jedna, kde seš, ať tě najdou! Já si to vyřídím! Ano, dámy a pánové, tohle by měl být konec našeho hezkého vysílání SGTS. Končí Alice Kálen.